První čtení je z Jakubovy epištoly, z 2. kapitoly, 1. až 17. verš. Bratři moji a sestry, jestliže věříte v Ježíše Krista, našeho Pána slávy, nesmíte dělat rozdíly mezi lidmi. Do vašeho shromáždění přijde třeba muž se zlatým prstenem a v nádherném oděvu. Přijde také chudák v ošumělých šatech. A vy věnujete svou pozornost tomu v nádherném oděvu a řeknete mu, posaď se na tomto čestném místě, kdežto chudému řeknete, ty postuj tamhle nebo si sedni tady na zem. Neděláte tím mezi sebou rozdíly a nestali se z vás soudci, kteří posuzují nesprávně? Poslyšte, moji milovaní bratři a sestry. Což pak Bůh nevyvolil chudáky tohoto světa, aby byli bohatí ve víře a stali se dědici království, jež zaslíbil těm, kdo ho milují? Vy jste však ponížili chudého. Což pak vás bohatí neutiskují, nevláčejí vás před soudy? Nemluví právě oni s pohrdáním o slavném jménu, které bylo nad vámi vysloveno? Jestliže tedy zachováváte královský zákon, jak je napsán v písmu, milovati budeš bližního svého jako sám sebe, dobře činíte. Jestliže však někomu straníte, dopouštíte se hříchu a zákon vás usvědčuje z přestoupení. Kdo by totiž zachoval celý zákon a jen v jednom přikázání klopítl, provinil se proti všem. Vždyť ten, kdo řekl, nescizoložíš, řekl také nezabiješ. Jestliže necizoložíš, ale zabíjíš, přestupuje zákon. Mluvte a jednejte jako ti, kteří mají být souzeni zákonem svobody. Na Božím soudu není milosrdenství pro toho, kdo neprokázal milosrdenství. Ale milosrdenství vítězí nad soudem. Co je platné, moji bratři a sestry, když někdo říká, že má víru, ale přitom nemá skutky? Může ho snad ta víra spasit, kdyby některý bratr nebo sestra byli bez šatů a neměli jídlo ani na den, a někdo z vás by jim řekl, buďte s Bohem, ať vám není zima a nemáte hlad, ale nedali byste jim, co potřebují pro své tělo, co by to bylo platné? Stejně tak i víra, není-li spojena se skutky, je sama o sobě mrtvá. Druhé čtení je z Markova evangelia ze 7. kapitoly, verše 31. až 37. Ježíš se vrátil z území Týru a šel přes Sidon k jezeru Galilejskému, územím Dekapole. Tu k němu přivedou člověka hluchého a špatně mluvícího a prosí ho, aby na něj vložil ruku. Vzal ho stranou od zástupu, vložil prsty do jeho uší, dotkl se slinou jeho jazyka, vzhlédl k nebi, povzdechl a řekl Efatcha, což znamená otevři se. I otevřel se mu sluch, uvolnilo se pouto jeho jazyka a mluvil správně. Ježíš jim nařídil, aby to nikomu neříkali. Čím více jim to však nařizoval, tím více to rozhlašovali. Nadmíru se divili a říkali, dobře všechno učinil, i hluchým dává sluch a němým řeč. Celý život se ptám, zda žiji správně. Někdy prožívám pocity marnosti a toužím už být u Krista. To je, když je těch starostí příliš. Ale stále znovu a znovu ke mně Hospodin promlouvá a sděluje mi, že jsou pro mě ještě připravený úkoly. A někdy to vím konkrétně, někdy ne. Ale při pročítání té Jakubovy epištoly, zvláště toho dnešního textu, úkoly od Hospodina dostaly pojmenování skutky milosrdenství. Jakub promlouvá o milosrdenství velmi radikálně. Všimli jste si toho? On tam říká, na Božím soudu není milosrdenství pro toho, kdo neprokázal milosrdenství, ale milosrdenství vítězí nad soudem. Takhle to překládá ekumenický překlad. Ono v tom originále to není až tak drastické. Ti ekumeničtí překladatelé si tam totiž vložili ten přívlastek Boží, na Božím soudu. Tam má být jenom na soudu. Ono to vypadá jako, že na posledním soudu prostě ten, kdo neprokázal milosrdenství, tak má smůlu. Tak tohle to tam není řečeno. Je to vlastně jakýsi mudroslovný výrok. Jiný překlad překládá nemilosrdný soud těm, kdo se chovají
nemilosrdně. Ale milosrdenství přemáhá soud. Zkrátka, kdo neprokazuje milosrdenství, nemůže sám počítat s tím, že až jednou bude potřebovat to milosrdenství od někoho druhého, takže se mu ho dostane. V mudroslovných výrocích platí kauzalita, podmíněnost. Když je to takhle, tak je to takhle. Příčina, důsledek. V životě to chodí jinak. S tím máme všichni zkušenost. Možná proto Jakub dodává, že milosrdenství vítězí nad soudem nebo přemáhá soud. Ovšem, co má Jakub a potom i ostatní novozákonní pisatelé, kteří tak velmi důrazně mluví o milosrdenství, co mají na mysli, když mluví o milosrdenství? Co se po nás vlastně chce konkrétně? Tak v první řadě je třeba si říct, že milosrdenství neexistuje bez skutku. Milosrdenství se dá jenom činit, to se nedá cítit, pokud to cítíme, tak je to jenom emoce, je to úplně zbytečné. Cítit mohu lítost, empatii, dojetí, mohu být jat soucitem, ale milosrdenství je už víc. Jakub velmi didakticky popisuje, jak takový skutek milosrdenství vypadá. Všimněte si, on tady uvádí příklad, možná jste to zaregistrovali. Kdyby některý bratr nebo sestra byli bez šatů a neměli jídlo, ani na den, a někdo z vás by jim řekl, buďte s Bohem, ať vám není zima a nemáte hlad, ale nedali byste jim, co potřebují pro své tělo, co by jim to bylo platné? Je to negativní příklad neprojevení milosrdenství. Z toho můžeme vyvodit to pozitivní, prostě milosrdenství je, dáte jim to, co potřebují, když jsou v nouzi. A to je velmi obecná charakteristika. Prostě praktická pomoc člověku, který se ocitl v nějaké nouzi. Tam v tom textu je ještě hezký ten ironický špílec, když on říká, a řeknete jim, buďte s Bohem, nebo jděte v pokoji. To je v té situaci, kdy ten hladový a zmrzlý člověk je v plné nouzi, to je velmi ironické a je to takový šťouchanec pro všechny zbožné, kteří mají tu zbožnost ovšem jenom v ústech. Jednání, které můžeme nazvat milosrdným jednáním, je tedy pomoc v nouzi. Ale jaká může být ta nouze? Trápení druhého člověka nebo i naše vlastní může mít mnoho podob a pomoc a projev milosrdenství má také mnoho podob. Tak jednou z těch podob byla ta situace člověka, o kterém píše Evangelium v té scéně uzdravení hluchoněmého. Ten člověk, jehož se Ježíš dotkl, byl uvězněn do ticha samoty, hluchoty a neschopnosti mluvit. Evangelista v první řadě mluví o tom, že ten člověk ležel na srdci tomu svému okolí. Všimněte si, on tam říká, že oni ho přivedli k Ježíši. Kolik lidí okolo nás, že je v osamění, pocitu jinakosti, ve stavu, kdy nejsou schopni normálních mezilidských vztahů a nikdo si jich nevšimne. Nikdo jim neposkytne pomoc, nepřivede je tam, kde by se jim dostalo uzdravení. Tak to tady je. Tady jsou prostě ti lidé kolem toho člověka, kteří Ježíše prosili, aby na něj vložil ruku. To je také akt milosrdenství. Vím o tvém trápení, neumím ti pomoci, ale budu s tebou hledat, kdo by ti pomoc mohl. Dovedu tě za ním. Ježíš pak nejen uzdraví, ale zabývá se tím člověkem, bere jej stranou, vkládá prsty do jeho uší, dotýká se ho tedy, dotýká se slinou jeho jazyka, to je jako by ho líbal. A pozvedá oči k nebi s povzdechem Efatcha, to znamená, otevři se. Tak my většinou nemáme takovou to moc,
nemáme moc činit zázraky, ale máme moc dát druhým sebe samé, zprostředkovat jim svou zkušenost s tím, který proměňuje životy a který proměnil život i nám. I to může být skutek milosrdenství. Milosrdenství v době, kdy tolik lidí prožívá odcizení, znamená být tu pro ně, věnovat se jim, dát jim svůj čas a soustředěnou pozornost, všimnout si jejich chudoby a podělit se s nimi o to, co máme. A tady máme tu chudobu jak metaforicky, tak v tom vlastním významu slova. Mohu jim dát svůj rozum, své myšlenky, své city, svou náruč, svou víru a také svoji modlitbu. Jakub má na paměti ty chudé, kteří jsou opravdu materiálně chudí. To nesmíme přehlédnout. V epištole dokonce vyslovuje něco, co pokládá za samozřejmost, ale na co my jsme asi už možná zapomněli, alespoň mě to tam znovu překvapilo, když tam Jakub říká, cožpak Bůh nevyvolil chudáky tohoto světa, aby byli bohatí ve víře a stali se dědici království, jež zaslíbil těm, kdo ho milují. Bůh vyvolil chudáky, aby nalezli víru a Boží království. Já vím, že dnes je jiná situace, než byla v době Jakubově, ale i tak, i mezi námi, možná tady ve sboru, je řada lidí, kteří jsou chudí a kteří jen tak přežívají. Někteří nemají ani kde bydlet. Možná, že právě oni jsou nám dáni, aby skrze ně mohl někdo z nás projevit své milosrdenství. Mimochodem, tady je jeden rozdíl mezi milosrdenstvím a sociálními službami. Milosrdenství totiž v sobě obsahuje lásku. Zatímco sociální služby jsou prostě profesionální pomoc těm, kdo tu pomoc potřebují. A tohle je jakýsi obrovský bonus v tom projevení milosrdenství. Je to skutek lásky. Vnímám toho člověka, miluji ho a proto mu pomáhám. Pán Bůh nám staví do cesty řadu lidí, s nimiž se máme setkat, máme je zavnímat, máme jim pomoci. A nebo na ně narazíme náhodou, jak k tomu, kdo věříte. Skutky milosrdenství oživují naši víru. Víra bez skutků je jenom proklamace a ta nás nespasí. Potřebujeme mít prověření tím skutkem milosrdenství. Kristus nás zachránil od marnosti života. Zemřel a vstal z mrtvých, aby nás přivedl do Božího království. To Boží království prožíváme už teď. Prožíváme ho mezi sebou vzájemně, prožíváme ho v kontaktu s Bohem, prožíváme ho na modlitbě. A v tom Božím království se máme chovat podle královského zákona. Milovat budeš bližního svého jako sebe samého. Tak Adame, když dnes vstoupíš na tu půdu Božího království, tak tohle si pamatuj. To je královský zákon, který má určovat tvůj život. Milovat budeš bližního svého jako sebe samého. No a pro nás je to také důležité, když se ptáme, co mám dělat, jak mám žít, aby to bylo správně. Nebo, Pane Bože, proč mě tady vlastně ještě necháváš? Proto.